Raraši. Raraši sídlili po celém lese Raracháči a hledali ztracené raraší iluze. Vždycky, když to vypadalo, že nějakou našli, vyklubala se z nálezu lež jako věž. Les Raracháč byl plný věží. Raraši se domlouvali chrčivými mňouky. Rarach Babe zakopl o ostružinu a skutálel se ze stráně k potoku rarašínu. Rarach Mabe zakopl o malinu a zavrtal se do mraveniště. Rarach Babe zakopl o žížalu a narazil čelem do spícího hřibu. Raraška Tralala řekla sprosté slovo a dostala facku od motýla. Potok Rarašín přestal téct a čekal, co Rarach Babe udělá. Mravenci se přestali hemžit a radili se, co s Rarachem Mabem. Hřib se lekl, znehřibněl. Žížala se stočila do spirály a předstírala zmyj. Rarach Špejp měl otřes špejpčího mozku. Motýl se třepetal, Raraška Tralala řekla další sprosté slovo a dostala další facku. Rarach Babe zaspíval hymnu ztracených raraších iluzí. Potok rarašín zase tekl. Rarach Mabe se vyvrtal z mraveniště, mravenci se hemžili, Rarach Špejpe se zpamatoval, hřib se pohřibil, žížala se odzmýjila a odplazila se. Raraška Tralala řekla další sprosté slovo a dostala další facku. Motýl zhnuseně odletěl, les Raracháč zůstal lesem Raracháčem.